Věděli byste, kde se narodil malíř Václav Brožík? Třemošní úplně. Souhlasíte? Ano. A kdy to bylo? Kdy se narodil? To nevím. Aspoň století zkusíte. Začátek 20. století. 19. Začátek 20. Dobře, děkuju vám. Věděli byste, kde se narodil malíř Václav Brožík? Ne. A vy? Ne. A víte, kdy se narodil? Nevím. V 17. století. Trochu později. 18. Ještě trochu později. Děkuju vám. Opět jsme se sešli s paní doktorkou Potužákovou, ředitelkou Západočeské galerie u výtvarného umění. Tentokrát ve výstavní síni Masné krámy. Paní doktorko, co říkáte na odpovědi studentů Dopravní průmyslové školy z Plzně? Vůbec se nemůžeme divit většině negativních odpovědí, protože absence esteticko-výchovných předmětů jak na základních školách, tak i školách středních je dlouhodobá a samozřejmě, že přináší své zlé ovoce. Takže žáci měli jen velmi omezené možnosti, pokud učitel je k tomu nevedl, seznámit se s výtvarným uměním i tak důležité období, jako je české umění 19. století, i s některými jeho předními osobnostmi, jako je například Václav Brožík, který je navíc západočeský rodák. Václav Brožík se narodil roku 1851 v Železném Hamru u Třemošné v rodině kotláře a drobného rolníka. A jeho celý život, který nebyl dlouhý, 50letý pouze, můžeme považovat zařadit do kategorie velkých románů. Protože z tohoto chudého chlapce se stal věhlast malíř, který v podstatě dobil celou Paříž. Do Paříže se Václav Brožík dostává v polovině 70. let minulého století. V roce 77 již vystavuje na pařížském salonu a rok později odjíždí na radu svého přítele Jaroslava Čermáka do Belgie a Nizozemí, aby získal další poučení u starých mistrů. Poznání je zúročeno i na obraze Domácí koncert. Jedná se například o Zátiší, vystižení charakteru textilu nebo práci se světlem, které oknem osvětluje interiér. Ze stejného období je i následující obraz Návštěva v ateliéru, neboť sedící pán je Brožíkův tchán, známý pařížský obchodník s obrazy Sedlmayr, sedící dáma Brožíkova žena a vzadu v odrazu v zrcadle je Brožíkův autoportrét. I další obraz má svou zajímavou historii a rodinné vazby, neboť je na něm namalována hrobka Jamese Rothschilda. Rothschildové byli přátelé rodiny Brožíkovy. Poslední Brožíkův obraz, který na výstavě vidíme, je dílo Nocturno, který byl namalován v 90. letech a je dokladem Brožíkovy uvolněné malby, která se velmi liší od předchozí malby hladké. Vidíme široké tahy štětcem a velice zajímavou barevnost v zelených a žlutých tónech. Stejně jako Václav Brožík, tak i Julius Mařák patří k takzvané generaci Národního divadla. Který z vystavených obrazů byste nám chtěla ukázat? Tak na prvém místě musíme rozhodně jmenovat obraz Skály nad řekou, který je krajinou studií k obrazu Vyšehrad, který zdobí královskou loži v Národním divadle. Tento obraz je totiž namalován velice neobvyklou technikou, širokými tahy štětce, velice krásná práce se světlem a barevná struktura nebo barevná výstavba celého obrazu, jakoby vlastně podmiňovala i tu romantickou barevnost celého cyklu věnovaných českým významným památným místům v Národním divadle. Julius Mařák se narodil roku 1832 ve východočeské Litomyšli a už mládí projevoval nejen výtvarné nadání, ale i velké nadání hudební. Takže se dlouho rozhodoval, jestli bude malířem nebo hudebníkem. Posléze zvítězila láska k výtvarnému umění a na konci 40. let odchází do Prahy studovat na Pražské malířské akademii. Dostává se do ateliéru krajinářské školy Haushoferovy
ale zdá se, že mu toto prostředí příliš nevyhovuje. Takže ve školním roce 1852-53 školu opouští, cestuje se svým otcem po Čechách, poznává krajinu, poznává zejména lesní prostředí, které jeho zádumčivé a velmi citlivé povaze velmi vyhovovalo. Právě kresby lesních interiérů Mařáka velmi záhy proslavily. Bylo to v 60. letech minulého století a my se díváme na pozdější obraz, na pozdější kresbu z 90. let. Je to obraz z cyklu Šumavský prales, kde nám vlastně zachycuje divokou krásu přírody velice mistrovsky. A další obraz, Hořící prales, patří do stejného období a rovněž náleží do volného cyklu. Mařákův pohled na Plzeň má svou zajímavou historii a je také v kontextu jeho tvorby zcela neobvyklý. Vznikl patrně na zakázku rakouských železnic kolem roku 1870 a byl určen pro některé z vídeňských nádraží. Mařák takových vedut nenamaloval mnoho a myslím, že se mu podařilo mistrovsky zachytit atmosféru Plzně z pohledu od Hamburku, tedy od dnešního nádraží. Ve výstavní síni není zastoupena pouze takzvaná generace Národního divadla, ale je zde ukázán vlastně celý vývoj českého výtvarného umění v 19. století. Které z obrazů a které autory byste nám doporučila k prohlédnutí? Tak výstava je koncipována, jak jste už správně řekl, chronologicky a jsou tedy zastoupeni prakticky všichni autoři celého 19. století, kteří jsou ve sbírkách Západočeské galerie. Právě proto, že výstava je celá vlastně uspořádána z našich bohatých sbírek a veřejnost ne vždy o tomto bohatství, které v Plzni má, ví. K výrazným portrétistům prvé poloviny 19. století náleží Antonín Machek, který je na výstavě zastoupen dvěma měšťanskými dvojportréty. Malířská rodina Mánesů je zastoupena mnoha díly. První je dcera Kimonova Václava Mánesa. Guido Mánes, malíř žánru, namaloval obraz Nocturno. Z tvorby Josefa Mánesa se na výstavě setkáváme se třemi díly, a to portrétem hraběte Valdeka a dvěma půvabnými krajinami z Náchodska. Tvorba Josefa Navrátila je například reprezentována krásným akvarelem vlastně studií Narcisek a dvěma zátišími, zátiším s broskvemi a zátiším s hroznem. Poslední obraz, který vidíte, nakreslil Mikoláš Aleš a jde o princeznu svatého Jiří. S touto kresbou souvisí i otázka pro vás, televizní diváci. Na naší známou adresu TV19 Plzeň, Reslova 12, nám napište, kde byla tato kresba v Plzni realizována.